Po 10 měsících od podání žádosti o dotaci byl projekt přestupního terminálu s autobusovým nádražím a parkovištěm pro 80 automobilů vybraný k financování. O podrobnostech jsme hovořili se starostou města Miroslavem Krčilem. Jak to vypadá s výstavbou autobusového nádraží, o které se mluví už od minulého tisíciletí? Náš projekt byl vybrán k financování, takže jsme zahájili přípravné práce. V tuto chvíli díky tomu, že máme vybraného dodavatele a že vlastně jsme pouze čekali na potvrzení, zda získáme nebo nezískáme dotaci, tak díky tomu, že jsme byli připraveni, tak můžeme začít už vlastně za pár dní a předpokládáme, že začátkem září bude stavba přestupního terminálu zahájena. Projekt jste měli připravený už na začátku letošního roku. Jak to vypadá s dotacemi, kolik budou, na kolik to vyjde? My jsme projektovou dokumentaci k této stavbě měli připravenou už v loňském roce a podávali jsme žádost o dotaci přesně 27. září loňského roku, takže jsme čekali bez jediného dne 10 měsíců na to, jestli nám dotace bude přiznána nebo ne. Já bych chtěl v této souvislosti poděkovat celému týmu, všem lidem, kteří se na tom podíleli, protože si myslím, že to je velký úspěch Hlinska. A to doslova do písmene. Kdy celá akce vypukne? Jak jsem řekl, my jsme domluveni s dodavatelskou firmou, že práce budou zahájeny začátkem září, předpokládám hned 3. 4. září se tady začne pracovat. Zmiňoval jste, že tady bude ještě souběžné dělání vody? Určitě, protože terminál jako takový není jenom autobusové nádraží. Samozřejmě, autobusové nádraží jedna věc. Další záležitost, parkoviště pro 80 automobilů. V současné době stojíme na ploše, kde parkuje zhruba 40 aut a my tím, abychom řešili i problém, který je před nádražím, před poliklinikou, protože toho jsme si vědomi, že to velký problém dneska je, tak bylo naší podmínkou, abychom tady vytvořili dostatek parkovacích míst. Takže my tímto naším projektem v podstatě zdvojnásobujeme současnou kapacitu toho prostoru, kde nyní stojíme. Kromě toho, kromě autobusového nádraží, parkoviště, tak tady bude i prostor pro kola, bude tady prostor pro stání taxislužby, budou tady i takzvané krátkodobá stání a součástí této stavby samozřejmě jsou i dvě protihlukové stěny, protože ten celý projekt je poměrně blízko další zástavby, takže jsme se tady s okolními lidmi dohodli na řešení už při řešení toho projektu samotného, té projektové dokumentace a předpokládáme tady, nebo budou tady dvě protihlukové stěny. Jak to bude s propojením s nádražím? Mluvil jste i o těch světelných tabulích? Technologicky celá stavba bude propojena i s nádražím tak, aby cestující měli přehled o tom, jak odjíždějí vlaky, jak odjíždějí autobusy, zkrátka, aby dostali v obou místech ucelenou informaci. A pokud jde o další stavby, ještě které souvisí s vybudováním přestupního terminálu, tak dojde ještě k rekonstrukci vodovodního řádu v ulici Nádražní, takže to je další vlastně stavba, která souvisí s tímto dílem. Hovořil jste o protihlukových stěnách, budou tady ještě nějaká ekologická opatření? Budou a tím takovým zásadním je vsakování vody, to znamená pod parkovací plochou, která bude v té části blíž bývalému areálu ČSAD, tak bude vybudována vsakovací nádrž, tak abychom všechny vody neodváděli jenom do kanalizace, ale abychom se opravdu chovali ekologicky. A jak to bude s cenou s dotacemi? V tuto chvíli je vysoutěžená cena zhruba 46,5 milionů korun. Uznatelné náklady, které v tom jsou, by měly být 100% a z nich bychom měli dostat 90% dotaci. Nicméně ten konečný právní akt, jak se říká tomu dokumentu, teprve obdržíme v řádu několika dnů. Jak dlouho bude výstavba trvat a počítáte s navázáním dalších oprav v oblasti polikliniky a v prostoru před nádražím?
Celá stavba by měla být rozdělena v podstatě do dvou let, to znamená letos na podzim bychom chtěli udělat co největší objem prací, tak jak nám počasí dovolí, a dokončíme celou stavbu příští rok na jaře. A pokud jde o přednádraží jako takové a o prostor před poliklinikou, tak samozřejmě my výstavbu autobusového dopravního terminálu chápeme jako první etapu investice do této oblasti, protože dneska, jak víte sama, tak je velký problém před poliklinikou, před nádražím zaparkovat. Lidé, kteří jdou k lékaři nebo třeba na odběr krve, tak je tady prostě zkrátka problém, my si ho uvědomujeme a předpokládáme, jakmile bude vyřešena výstavba terminálu, tak jako druhá etapa přijde na řadu řešení i toho prostoru před nádražím. Já si myslím, že město velikosti Hlinska si prostě zaslouží ve 21. století mít kvalitní a odpovídající přestupní terminál, protože si myslím, že to je takový jeden ze základů toho, co by města měla mít.